Dobrý den, vítám vás u nového videa. Bude to další part ze hry GTA Liberty City Stories na PlayStation Vita. No tak jdeme na to. A tentokrát bychom si mohli udělat jen takový volný ježdění po městě. Úkoly musíme dělat. Už jsem úkoly ukazoval. Tak ukážu vám třeba gun shop, kvůli obchod se zbraněmi. Tady jsme už, ano. Víte, tady je Hemokorto. No, by mě zabil, ale tak vezmeme si normální pěstí a jdeme tam. Děláme si, co má za nabídku. AK, střelovačka, granáta, uzina, vesta. A dobrý celkem nabídku, aby jsme mohli. A sniperku taky. Máme teď tolik nábojů, máme zásobu na 100 let. Takže bychom teď někam odjeli. A odstřelovali bychom lidi. Nebo ne lidi, nebo spíš policajty. A i tak to se nepovedlo rychle. Tady je problém, že když se převrátíte, auto vám po chvíli začne hořet. Já vám to ukážu, koukejte. Už hoří a to chokuji vybouchne. Co říkám? Kdo mi volá? Ale se mi nechci dělat mise. Ale je někde mrtvej. Aj, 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 to bylo krve. Brutalismus. Ten se zadýchal. Aj, dostal to. Jaký mafiáni. A už jsou sundaný. Zabereme si penízky a běžíme hezky. To je takový 5-minutový až 10-minutový video, uvidíme. To by myslím, že stačilo. To chtěl nějaký auto. A nebo víte co? Nebude to auto, načítujeme si rovnou tank. Ano, spawn rýnou. Počkejte, mě zlobí kamera. Počkejte minutku. Tak. Spawn rýnou je L1, L1, left, L1, L1, right, stvereček, kolečko. Ale mě to zabilo. Máme ho tančík. Počkejte, hned jsem zpátky. Jsem tady. Krása to na pohled. Já vám ho pak na konci ten čít napíšu na papír, nebo vám ho ukážu prostě. Abyste si ho když tak mohli vyzkoušet, kdyby má tuhle hru. Ale je to taková blbost, protože najdete jenom na něco lehce a on to hned vyboukne. Třeba jako teď vidíte. Prostě trochu nepředstavitelný.
Udělali jsme trochu rozruchu v ulicích. Policajti vybouchli. Chudáci policajti dostávají co pro to. Už nás zvoní vrtulník. Jsme celostátně hledaní. Ono se dá střílit z tanku, jo. Jsou mi blbosti. Čtyři, kdy to jde? Já myslím, že už bychom to pomalu mohli ukončit. Ještě pár smetáme policajtů. Hej. A koukej, já jsem se skoro převrátil s tankem. On je snad, a myslím, že je nerozbitný, ale nejsem si jistý. Já už nevím, co by ho mohlo rozbít. A možná to bude už poslední video z GTA, anebo možná ještě jedno bude. Zítra mi už končí, vyprší mi PlayStation Plus členství a já jsem si tuhle tu hru stáhnul zadarmo, jenom když máte PlayStation Plus, si můžete stáhnout. Takže těžko říct, jestli ještě nějaké bude. Spíš pak bude Virtua Tennis a Killzone. A nějaký ty minihry možná uvidíme. Tohle možná bude opravdu poslední part z GTAčka, takže se určitě nenechte ujít a my už to asi zakončíme, máme 5 hvězd, to je největší možné číslo. Tak dobře, tak počkejte, já to stopnu a napíšu vám ten cheat na tank, ať si ho můžete vyzkoušet. No jo, stejně asi všichni už znáte, ale pro případ, že už ho neznáte, takže kdybyste ho neznali. Počkejte chvilku, už tam budu. Tak, jsem zpátky. Takže, tady je L1, L1 left, L1, L1 right, trojuhelníček a kolečko. A tím bych se s vámi chtěl rozloučit. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like. Pokud ne, tak dislike. Doufám, že nebudete disliků moc. A pokud ještě se vám video líbilo hodně, klidně dejte odběr. A nebo napište do komentů, co bych mohl vylepšit. Tímto se s vámi loučím a u příštího videa čau.